Automat! Šukací automat tam dáme. Jo. Nazdar! No, podívej, co jsem to dones. Hele, jak to uděláme? Tady vidíš, tam píšou, že to je sklenička. Jo, je. Ale měl by to být hrací automat. Tak, máš to tam? Jo, mám. Počkej, neoběž si, nesmíš se oběsit. No, mně to zase nejde, no podívej. Jo, já jdu, dobrý. Jauze, mám čepicu. Kde je? Do prdele, kurva. Tamhle. No co děláš, ježišmarja, já ti pláchnu. No já nic. Tak pojď, jdeme to dát ke mně domů. No, otevřeme dveře. Dobře. Dáme to tady. Co s tím? No, jak se do toho dostat? Jak se do toho sakra dostat? No já nevím. No, ty vole. Počkej, já to navrtám jako bombu. Ty vole, doufám, že tam vevnitř vůbec něco je. Já tam nevidím. No, vidíš co? Teď se mi tam zaštek prst normálně, a já jsem si na ně měl dát šprcku, aby to líp klouzalo. To jsi neměl říct. Ty kokot, vole, šukálku na to vezmu. Jede. Neboj. Ty jsi mi ani neuříz prst, jo, no to se divím. A ono to nejde, pomoc. No neuříz. No pojď sem, hej. Ne, kladívko radši ne. Prdele. Tak, a tu. Dobrý, žije. Jo, mám jich akorát. Žádnej nechybí, žádnej nepřebejvá. To je dobře, tam nic není. Ty vole. Co to tam je? Chčije. To já nebyl. Já do toho majznu, počkej. Tak majzni. No, ještě dobře. No jo, Super. Jo, dobrý. No. A páčidlo, tak, páčíme. Krásně to páčíme, jo, dobrý. Tam toho je. No, au. Super. Hrací automat. Jak nebudem gambleři. To je superový. Nalej tam benzín. Jo, už tam leju vodu. Nestarte. Musíš tam to nalejt, musíme to tam nalejt. Právě víš, hej. Tak, já ti to tam podám, tu hadicu, ale chytí dobře, jasný? Jasně. Tak a házím. Jo, chytám. Zapomněl jsi oddělat tu svrchu. No, jak to tam dám? Tak, pěkně, i dole půl těsnou. Tak. Hej. Jo, tam pak jsem to strčil. Už to mám. Už mám tu 10 korunu. Tak, co si dám? Třeba tohle. Už to... Co to je? Co to sakra je? Ježiš! Ty blbečku, uhni. Musíš takhle. Co já to dělám dobře. No, vidíš, teď jsem celý postříkanej. A je to. No, tak ještě to. Já se to kousnu, tak. To není počítač, to nemůžeš nahackovat. Já můžu všechno. Jo, se zasek. No jo. Tak, pěkně si hraju s kelímkama. Vem si to. Tak, tady máš další. Vem si to. Ježíš, kde seš? Tady. Dobrý, stačí. Ty vogo, to je. Co to je? No, sype. Ukáž, ochutnáme tam. Ingredienty jsou správný. Ty jsi to ale přece neochutnal, tak jak to můžeš vědět? No, vidím to na tvém ksichtě. Dej si taky, pojď. To je dobrý háček na ryby. To není na ryby, ty blbé. Takový měl v těch pirátech z Karibiku na té ruce. Aha, aby jsme mu to ukradli, no a já proč to furt dělá blbosti? To je zas prokletí černý perly, já to vím. Ha, kam jdeš? Jo. Ale jdi pryč, já to spravím, jo? Tak, teď povotočíme.
Tak. Tohle to. Ještě tohle. No. Co se tam kurva děje? Tak, to bychom měli, můžeš jít. Jú. Daj do šmange, Cheetos. Jo, super. Tak, stačíme ho tam. Tak a tohle chci. No, vyšlo to. Tak co? Chutnalo. Jo. Mám ještě... Počkej, nehází to tam, pojď, já ti ukážu timesy, pojď. Vidíš? No to je ale No pěkný. tyjo, jak jsi to vymyslel, tyjo. To je superový. Viď? Tak, sedni si na stoličku od piana. Šup. Tak, už je tady, tak jako Tak, chceš. přidáme. Třeba tohle. Jo, to bude žlutá. Dobrý. Jo, tady je žlutá. Jo, jahodovou tna. Tak, tady máte, děkujeme. Jo, superový. Tak. Teď jsme tomu teda vymákli. Jo. Dobře. Jo. Já. Jo, a z toho plyne jedno známý český přísloví. Co není tvoje, do toho se neser. Nebo...